Ahoj všichni, vítejte na mém kanále u dalšího videa. Já jsem Honza a jsem strašně rád, že vás můžu přivítat u dalšího dílu majitele za městský fotbalový klub Chrudim, za který se nám podařilo v minulém díle něco neuvěřitelného. Je to historický úspěch pro Chrudim a no, pro český fotbal asi ne, ale pro Chrudim určitě ano. Postoupili jsme v konferenční lize do playoffové fáze. Budeme hrát playoff, takové to 16. finále ve velmi vyrovnané tabulce, které jsme neprohráli. Zaznamenali jsme jedno vítězství a 5 remíz. Za celou skupinovou fázi jsme dostali pouze jeden jiný gól a 2 jsme dali. Takže defenzíva naprosto neuvěřitelná, ofenzíva o něco slabší, ale na to se historie ptát nebude, důležité jsme postoupili neporaženi dál, což je fantastický. No a dneska společně začneme už MOL Cup. Už začala druhá polovina sezóny. Dovršíme pravděpodobně základní část Fortuna ligy a uvidíme, jak dlouho ještě budeme v Evropě. Podle toho se bude asi vyvíjet délka této sezóny, jestli to bude díl 2-3, těžko odhadovat. Samozřejmě doufám, že bude co nejdelší, že se dostaneme v konferenci co nejdál, protože to znamená i spoustu peněz, body do koeficientu a pro Chrudim samozřejmě zviditelní se v Evropě jak našich hráčů, tak ale i klubu, aby byl klub zajímavý pro nové hráče. Pokud se vám dnešní díl bude líbit, napomeňte dát like. Taky odebírejte můj kanál, pokud to neděláte, pokud cokoliv máte, napište mi komentář, nebo mi napište na Instagram, nebo cokoliv, nebo třeba zavolíte, nebo mi zamávíte z okna, co chcete. A pokud byste chtěli mít přímý vliv na tuto sérii a vidět videa o týden dříve, tak si nezapomeňte koupit permanentku od VIP úrovní, výše tam máte spoustu benefitů. Já jsem rád, že v době nenatáčí máme přes 90 permanentkářů, to je neskutečný, děkuju moc za vaši podporu, bez vás by to prostě nešlo. A teď jmenovitě chci poděkovat jako vždy všem těm, kteří mají právě permanentku do VIP lože nebo dokonce do Skyboxu, tu nejvyšší úroveň členství. Moc vám děkuju. Přátelé, je čas vrhnout se do dnešního dílu. Máme článkem, který tady je, a to, že tým MFK Chrudim si zajistil místo ve vyřazovací fázi. Je to tak? Ta poslední remíza a polem Nikolsie nás posunula tedy dál. Škoda, jsme nevyhráli ten zápas, protože v případě vítězství bychom byli první. Vzhledem k tomu, jak ta tabulka byla zamotaná, byli bychom bývali první a postoupili bychom dokonce ještě okolo dál, co by bylo ještě lepší. Hod, takhle se nedá nic dělat, ale na druhou stranu je vůbec zázrak, že jsme se dostali dál. Takže jdeme na MOL Cup. V MOL Cupu nám tedy byl nalosován Prostějov, což si myslím, že je hodně dobrý los, protože bude to také zajímavé porovnání. Prostějov, jak už jsem to zmiňoval posledně, tak on byl ten tým, který se jako první dostal tady v té kariéře do Fortuna ligy. A udržel se tam 2 sezóny, docela obstojné, ale pak spadnul v momentě, kdy my jsme se tam dostali. Tak jsem zvědavý, jak na tom Prostějov teď. Podíváme se tak, jak se mu daří v druhé lize. Je to velmi špatné. Prostějov je až 11., což rozhodně neodpovídá, myslím si, ambicím Prostějova. A je to škoda, protože to mělo rozjeté fantasticky celou tady tu kariéru. Ale bohužel 23 bodů, propastná ztráta, propastná 7 bodů na Příbram, to se ještě docela dá. Ale Táborsko tady bojuje o postup docela zajímavě, jinak Teplice tady spadly 7., Bohemka tam je 6., Budějovice 4., těm týmům se úplně nedaří vracet se zpátky. A když jsme teda v těch ostatních soutěžích, tak tady bych ještě rád ukázal Slask Wroclaw, který bohužel ani s naší pomocí, kterou mu dodáváme, jak finanční, tak hráčskou, tak se mu nedaří probovat se do evropských pohárů. Byl tam naposledy velice blízko, ale teď po 19 kolech ztrácí na Evropu 4 body a má před sebou v té cestě dokonce 3 soupeře, což je velké množství. No a máme tam 2 naše hráče na hostování, plus tam posíláme nějakou finanční částku. Bylo to vlastně 10% z rozpočtu. Doufáme, že se trošku zvednou, protože ta výkonnost nic moc teda zatím. No, no a teď bych ještě, než se do MOL Cupu vrneme, protože začalo přestupové období, rád otevřel téma pravých obránců, protože momentálně teda naším pravým obráncem číslo 1 je Dario, ale mně se úplně jeho výkony nelíbily, když jsme se na ty zápasy koukali. Zhledem dozadu to je v pohodě, ale zhledem dopředu to fakt tragédie. On teda nemá ani ve Fortuna lize nějaký extra dobrý hodnocení, jakože Fortuna liga 6,61, to není žádná hitparáda. Co tak koukám, jak se to ale i přesto řadí mezi nejlepší, mezi našimi hráči. OK, na druhou stranu Eber Kane, ten už na to asi úplně aktuálně nemá, si myslím. Máme tady potom ještě Borkovce, ale Borkovec ten je tady opravdu jenom čistě do počtu a navíc pokud já se napadu, tak by měla končit i smlouva, mám takový pocit. Je to tak, končí mu smlouva a já už nemám ani v plánu ji prodlužovat. Naopak zvažuji myšlenku teda, protože tady mám ještě Brandnera. Brandner na hostování v Baníku Previdza, v našem partnerském klubu a zlepšil se tam, má takové hodnocení 72 a nevypadá jako vůbec zle, jeho rychlost 94 mě jako velice zaujala.
Když si ho porovnám třeba právě s Dariem, tak rychlost 94, Dario 77, střelba 52, Dario 38. V tom nevidím úplně důležitý atribut, tady v tom směru přihrávky 71, Dario 59. To je třeba strašně zásadní. Dario opravdu dělá směrem kupředu obrovské chyby a mohlo by to být právě způsobené těmi přihrávkami. Dribbling mají úplně stejný, ale pak je tady trošku problém. Bránění. Dario má brání 74 a Brandner pouze 58. Fyzická síla Dario 74, Brandner 82. Takže řeknu to asi takhle. Brandner má už ale hafo herních stylů. Má 4 herní styly, Dario nemá žádný. A opravdu rychlost, síla, vytrvalost, když bychom porovnávali ty atributy fakt jako dopodrobna, tak je na tom opravdu Brandner velice dobře. Ale má slabší reakce, je nevyrovnaný, hůř zachytává přihrávky, líp předvídá, podobně napadá, je stejně mrštný, je teda brutálně rychlý, trošku nestabilní, ale to je to rychlostí, síla je podobná, vytrvalost lepší, výskok lepší, zrychlení brutálně lepší, centrování má lepší, ale prostě defenzíva, opravdu defenzivní přehled je fakt špatný. Jako na mě působí spíš jako pravý záložník, ne jako pravý obránce, když se na to podívám. A to je ten oslý můstek, kam jsem se chtěl dostat, protože podle mě on je opravdu spíše pravý záložník, ne pravý obránce, i když samozřejmě tady to píše trošku něco jiného. Takže spíš zvažuju to, že ho na tom hostování nechám do konce sezóny a pak se rozhodnu, buď toho pošleme do Vroclavy, anebo si ho necháme, protože samozřejmě na pravých záložnicích nám vlastně hrajou leví, vlastně hraje nám tam Embalo, který ale ty výkony má taky takový, jak kdy. Na druhou stranu je tam ještě Sváček, který je taky na hostování v Previdze a tam se taky jako brutálně zlepšuje. A hraje nám tam teda ještě Uriča, který ale tu formu momentálně nemá. Přichystal jasný záviška, ten tady taky bude končit. Takže abych to řekl asi takto, zvažuju, že aktuálně, sice Brandner vypadá fakt lákavě, ale opravdu si myslím, že půjde spíš směrem jako kupředu. Uvidíme, až ho stáhneme, co to udělá změna jeho tréninku na pravýho záložníka. Ale klidně, ať se tím zlepší atributy brání, oni se mu taky budou hodit. No a proto já se koukám po někom dalším samozřejmě. Na druhou stranu máme 44,4 milionů, což vlastně přesahuje jenom o 4,5 milionu to, čeho chci dosáhnout, abychom uhradili stadion kompletně se vším všudy. Takže ten prostor pro manipulaci není úplně velký a pokud ano, tak by musel přijít nějaký prodej. Pua! Tak odsimulali jsme zápas s Prostějovem a teda evidentně to bylo větší trápení, než jsem čekal. Je teda pravda, že hrál docela dost náhradníků a Prostějov dal evidentně jeden gól z jediný šance, který měl, ale s Prostějem to trvalo až do penalt. Je opravdu pravda, že fakt hrálo spousta náhradníků. Mě to ukáže jenom hodně těch, co kopali penalty, taky tyhle kochotina, mi to neukáže ostatní hráče. Ale chytal třeba Staněk, hrál Cox z útoku. No, tak postupujeme teda s odřenýma ušima do dalšího kola, jakože s hodně odřenýma ušima. Máme tady jeden sestup a to Daniela Kutíka do Viktorie Žižkov. Daniel Kutík u nás nehraje ani hrát nebude, nemá tady absolutně vlastně šanci se už dál prosazovat. Takže jsem ho prostě prodal, abychom něco vydělali. Snažím se nějakým způsobem aspoň nějaký malý koruny naspořit tomu, abychom teda mohli nějakým způsobem s tím pracovat, abychom si rozšířili ten budget někam k 5 milionům navrch, abychom teda mohli někoho pořídit, co se nám takhle povedlo. 440 tisíc připisujeme. Já jsem teda naskautoval nějaké pravé obránce v zemích, ve kterých máme scouting nakoupený, ale teď mi ještě došlo, že my jsme nesplnili, už vlastně teď aktuálně víme cíl MOL Česká republika, vlastně kvalifikace do Evropské ligy. Máme s nimi uzřený kontrakt na 15 milionů a pokuta za nesplnění Evropské ligy byla 20%, to znamená, my si musíme už klidně teď odečíst 3 miliony, ať už to jako máme sfouknutý, protože tady ty peníze by se nám odečetly na konci sezóny, tak můžeme klidně odečíst teď, ať už teď víme, že to nesplníme. A měl by to být jediný cíl, pak ještě semifinále MOL Cupu nám tam hrozí, ale jinak vlastně je to relativně v pohodě. Takže my toho manévrovacího prostoru jako moc nemáme. Samozřejmě jako máme, nemusíme teď ještě uhradit vlastně všechny ty přídavky na stadion, nebo samozřejmě můžeme tam poslat i víc peněz, což asi ve finále uděláme, ale stejně bychom to chtěl udržet na nějaký rozumný míře, protože ty přestupy budou dražší a dražší. Ty hráči tady jsem našel, někteří vypadají líp, někteří vypadají hůř, když to vezmu jako úplně od zvrchu.
Je tady spousta zajímavých fotbalistů. Všichni jsou na tom, když to řeknu zjednodušeně, rychlostně, velice podobně, rychlost okolo 80. Někteří 80, někteří 78, je to v nějakém rozpětí. Střelbu mají taky všichni podobnou. Nejlepší tady má Bugaj, který tady jako hodně vyskakuje ze 63. Přihrávky víceméně se tak točíme kolem 70, někdo 60. Bohužel, takže to by třeba v případě třeba tady Caballera, který hraje v Go Ahead Eagles, by to jako moc neřešilo. Tak asi dáme rovnou pryč. Slavé přihrávky má taky tady Olivier Mazon z Heracles, takže asi taky dáme pryč, to je fakt jako taky málo. No a potom týče se nějakého bránění, tak jsou na tom zase všichni podobně. Bugaj tady s Bžunem jsou na tom jako nejhůř a fyzická síla zase něco kolem nějakých 65 až 70, krom teda tady Bugaj, který má pouze 56. Taková jako rychloselekce, tady ty, co nám tady zbyly, jsou jako velice podobný. Bugaj je teda spíš trošku jako ofenzivnější, ale má relativně vyrovnané bránění. Tady třeba Sulejmane brání 72, přidávky 62. Jako musíme si asi objektivně říct, že nejlíp vypadá tady Kylian Sardella z Vitéze a ještě velice obstojně si tady stojí Dan Sirbu ze Slovácka, který už jsem tady jednou ve scoutingu měl, už jsem o něm jednou přemýšlel, jsem se rozhodoval vlastně právě mezi ním a zapomněl to jméno Adariem. Takže tady zpátky opět mě zaujal, opět mi dává jako velký smysl ten hráč. Takže přemýšlím, co s tím, že třeba Sirbu ta částka je prostě jako 9 milionů, jo? Tady taky, tady to 14 milionů. Vlastně až tady jsou ti hráči trošku jako dostupnější 3 a 4, ale to jako reálně nemá asi smysl tady ti upřímně ti poslední dva ani Bugaj, ani Bžun, takže bych to asi jako vystartoval reálně tady na ty dva fotbalisty. Ty mi fakt dává jako největší smysl, jsou na tom velice podobně. Sardella jako o dost lepší, ale taky jako je brutálně dražší. A jako teďkon vykydnout spíš jako 17 milionů za něj si jako nemůžeme prostě dovolit. No. Co by to ovšem ale mohlo řešit je to, že jenom co jsem to dořekl, tak přišla nabídka na Daria a za 8,4 milionů z Bragy. No pokud bychom z toho transferu dokázali vyblátit něco, a tady jsou ty nabídky asi dvě, dokonce dvě, Espanol, ale to jsem asi nějak minul, to ani nevím. OK. Daria bychom, myslím si, mohli zkusit prodat třeba za 10 mega a pak už by se dalo uvažovat. Bylo to tvrdý vyjednávání. Možná jsem to přepískl trošku já, protože Braga byla, jako postupně jsme se blížili, Braga byla ochotná nakonec dát 9,2 milionů, já jsem to ještě chtěl našponovat 9,5. A kvůli 300 tisícům ten transfer nedopadl, to jsem asi možná neměl dělat. Na druhou stranu, jako ono, jako za úplně každou cenu ho prodat nemusíme, ale možná by ta výměna nebyla špatná. No tak uvidíme, třeba nejpříště nějaká nabídka, byla to druhá, tý první jsem si vůbec nevšiml, to mě úplně minulo. Tak uvidíme, jestli se všechny doozve. Jak jsem zmiňoval, jeden z cílů, který máme, je taky ale samozřejmě semifinále MOL Cupu. MOL Cup, jak zmiňovalo spousta členů, je letos trošku na vedlejší kolej díky konferenční lize a díky tomu, že se fakt soustředíme na ligu. Ale i MOL Cup je důležitý samozřejmě, protože je to stupenka do Evropské ligy, což se potvrdilo vlastně i v loňském roce. No a tady jsou naši potenciální soupeři. Postoupila Mladá Boleslav přes Baník, postoupil z ní přes Karvinou, Slovácko přes Jihlavu, Brno přes Opavu, Jablonec přes Liberec, my teda dost překvapivě pouze na penalty s Prostějovem. Budíky přes Vyškov, Hradec přes Varsdorf, Sigma vyřadila Bčko Sparty, Příbram Teplice, Táborsko padlo s Kroměříží, Sigma Olomouc B, tak to je hustý, takže hrála Sigma Olomouc A a ta vyřadila Spartu B. Hrála Sigma Olomouc B a ty vyřadila Spartu A. Takže dvě Olomouce vyřadily dvě Sparty. A ještě k tomu tak, že Bčko vyřadilo Ačko, no, tak to je hustý. Slávka si poradila s Pardubkama, Dukla jenom deklaruje, že Plzeň má fakt špatnou sezonu a vyřadila ji z poháru. Líšeň porazila Žižkov a Bohemka padla s Vlašimi. No a naším soupeřem v osmi finále je Mladá Boleslav. Už je první čtvrtfinalista, to je Zlín. Nás teda čeká Bolka. Říká, máme za cíl postup do semifinále, ale finančně, pokud to nezvládneme,
se nic tak jako extra příšerného neděje, protože já se na to rychle podívám, je to v cílech Arrivy, Arriva má kontrakt za 3 miliony, bylo by to 1,5 milionu, pokud bychom nepostoupili. 1,5 milionu penalizace za nepostup. Takže nic, co by se nedalo přežít, ale byla by to samozřejmě škoda, i vzhledem tomu, že bychom pochopitelně přišli o nějaké peníze z té soutěže a za postup té soutěži. Takže jdeme na Bolku, která aktuálně v lize figuruje na 9. místě s 23 body, na nás ztrácí 12 bodů, tak uvidíme, co v poháru. Tam teda zase dost střídání, ale Boleslav to naštěstí zvládáme. Prosadili se Cox a Gajdoš, byť vidíte, že třeba chytal Staněk a docela se mu dařilo. Cox dal gól, to je pro jeho sebevědomí určitě dobré, gól dal taky Gajdoš. No a střídali Krušinský s Přikystalem 2-1, postupujeme do čtvrtfinále MOL Cupu. No opět tady máme varianty, s kým budeme hrát. Varianta teda Zlín, který už předtím postoupil s Lašimi. Slovácko řídilo na penalty Bčko Sigmy, Slavia Reda, protože porazila Líšeň. Dáru taky Budějovice překvapivě, porazili Hradec, Dukla si kráčí dál, porazila Příbram, Jablonec vyřadil Sigmu a Kroměříž vyřadilo Brno. Vyřadila Brno, pardon. No, byly tady další nabídky na přestup, tvrdě se vyjednával, byste si nemysleli, že jako jen odmítám nabídky, vůbec ne, opravdu tvrdně o nich jednám, ale nehodlám dát naší kůži prostě lacino. Takže nakonec nic z těch nabídek nedopadlo, byť jsem jednal asi o 5 přestupech, protože bylo mým cílem získat peníze na pravýho bránce. Nakonec se to nepodařilo prostě, takže hod tuhle sezónu už doklepeme tak, jak ten tým máme a uvidíme příští rok. Teď je na čase podívat se, s kým budeme hrát další kolo Evropské ligy. Já jsem se nekoukal na potenciální soupeře, já to prostě neodbouchnu. Dnipropetrovsk, OK, to z těch týmů, který tam byli, nezní úplně strašně, jinak Plzeň bude hrát teda s Bergamem, což si myslím, že rozhodně těžší los. To znamená, my bychom se museli pát do Evropské ligy, kde teda Dnipropetrovsk hrál, a to konkrétně dostup do skupinové fáze, kde musel skončit třetí, a hrál tady s Manchester United, s AEK Ateny a PSV Eindhoven. Kurně, těžkou skupinu měl. Prohrál s Atenama 3-0, s United 4-1, pak porazil 1-0 Eindhoven, pak prohrál s PSV 2-1, remíza 1-1 z AEK a remíza 2-2 z United. Takže Dnipropetrovsk, která odehrál těžkou skupinu, to nebylo tak jednoduché, jak jsem si myslel. Takže do toho, abychom postupili do tedy toho osmi finále, tak teda musíme si poradit s tímto ukrajinským celkem. Ale když to tady vidím, co tady bylo dál, West Ham, Hoffenheim, Young Boys Bern, Stuttgart, Fiorentina, Atalanta, Bergamo, vlastně i Plzeň, teoreticky nevím, jestli tady to pravidlo, že nesmíte nastoupit dva české celky, ale vlastně i Plzeň byla v osudí. Tak to by bylo asi dobrá, jako, to by nebylo špatný. Dnipropetrovsk je takovou jako lehce neznámou. No. Ale vzhledem k tomu, že tady ukrajinská liga, tak my se můžeme podívat na to, jak se mu daří a vidíte sami, že je lídrem v Ukrajině, má 44 bodů, s tím teda, že ale ukrajinská liga je hodně vyrovnaná, tam jako ve 4 bodech je první 500 týmů. Takže to ale znamená, že se jedná o opravdu těžkého soupeře. Jdeme tady na to. Vidíte opět tady v Hradci Králové, kde máme pro letošní sezonu svůj evropský azyl. A kam tedy přijíždí ukrajinský Dnipropetrovsk? Asi bych řekl, favorit tohoto utkání hrál Evropskou ligu, vede Ukrajinskou ligu a jedná se tady o souboj lídra Ukrajinské ligy proti třetímu celku ligy české. No je tady hned první akce, je to gol. Tak to bylo hodně rychlý. Čtvrtá minuta utkání a ukrajinský celek se jímá vedení velice snadno. Naše obrana totálně spala. A ukrajinská enkláva v Čechách má velkou radost. No ale tohle bylo celé špatně. Tam i Werner, i Bueno udělali chybu. Nechali tady Očeretka úplně samotného a tady Berger neměl nárok. To náš golman neměl šanci chytnout. No, třeba nám to pomůže nakopnout se, ale tohle to je špatně. Teď jsme ale ve vápně Umaro. Dario, času je samozřejmě spousta, ale střílení gólu není úplně věc, která by nás v konferenční lize zdobila. Ze 6 zápasů jsme dali pouze 2.
Teď Krušinský vyslal výborný pas na Umana, ten tam má dva spoluhráče. Dario, Umaro a Matuči. Krušinský, Gajdoš, Barry! Gól! 1-1! Skvělá reakce Chrudimi! To jsem teda ani sám nečekal, že takhle rychle odpovíme a vyrovnáváme. Gajdošova skvělá přidávka, Barry to měl tak na zatém podnose. Chrudim Nitropetrovský, 1-1. Je jen 15 minut, skoro víc gólů za celou základní skupinu konferenční ligy. No, trenér teď zkusil překvapit, protože přijde mi, že až extrémně moc hrajeme přes pravou stranu, jakože strašně moc hrajeme prostě přes Umara a přichystal je prostě na levo strašně nevyužitý a to sami patří jako Obuenovi. Jo, Obueno skoro není na balonu. Takže teď jsem právě prohodil Umara s přichystalem, to jsem teda udělal já, protože mě to zajímá. A pojďte se, Umaro na levé straně ožil. Gajdoš. Dost plácaná a uvidíme, jestli to budeme trošku víc přichystala, protože na můj vkus je až strašně málo využívaný. A najednou, jakmile je Umaro nalevo, tak najednou se hraje všechno přes Buena, to je zajímavý. Jak kdyby to přes přichystala nešlo hrát. Gajdoš. Dobře se obtočil, udržel balón. A Matuči má tam Gajdoše s Barim. A taky naprvo přichystal. Gajdoš. Už nedokázal vrátit přichystalovi, ale myšlenka byla dobrá. Trošku zatáhnout míč, vrátit to zpátky pod sebe. Umaro teď vysílá Buena. Buena by mohl ukázat vyšší kvality než Dario na pravé straně. Ale zvolil přidávku na Amatučiho. Myslím si, že mohl být odvážnější a jít více dopředu s tou přidávkou. Bueno. Zase je tam Umaro. Tak já tam schválně, já je schválně prohodím a teď se to bude hrát nalevo. Amatuči, Umaro. Pod sebe. Pozdě. Ale nakonec to dostal na Gajdoše. Gajdoš přihraj. No, Krušinský! To chtělo vystřelit z první, tohle už ne, tam už je moc chtěl. Krušinský stejným kupředu je vidět, že to je defenzivní záložník, no, že prostě tohleto ofenzivní myšlení mu úplně nejde, to chtělo tam nabombit z první. Nevadí, oklepali jsme se z toho tragického začátku, stonuli jsme na 1-1 a dokonce jsme začali být ještě o něco lepší. No, druhý poločas začínáme opět aktivně, přichystal. Krásně si poradil, hrál Bary, mu tam má Gajdoše, Gajdoš! Obrovská šance, kterou už Ajinovič vychytal. Gajdoš ale nezakončil úplně precizně. Ba, další velká šance. Bude z toho teda ještě rohový kop, který opět byl asi nakrátko. No, tahej, tak však zkus vystřelit, obcel to. Amatuči, Werner. Nemám rád, že takhle stoper je vytažený, protože teď tady přesně bude chybět, no, to je přesně ono. Jak to Ukrajinci zahrajou? Čagas valí po straně. Stíhá ho. Nevím kdo. Werner v blok, ale pozor, aby i úvod druhého počasu nebyl špatný. Oh! Boční síť. Pačeko. Netrefil. Bergerovu bránu. Naštěstí. Dariona přichystala. No a přichystala, může vyvést balón. Nahrává Barimu. Nebíhá se tam Dario. Barry mu balon neposílá až teď, což bylo nahradil offside, ale nakonec to bylo na přichystala, ten offside určitě nebyl. Přichystal, tahá balon, ale neporadil si se Sajsedem. Ok, Giga na přichystala. Vypadá to, že nám teď trošku jako ožili obě dvě strany, se prohodili krajní hráči. Jako kdyby to takhle těm dvojicím na stranách víc zvonilo, Gajdoš je plně offside. Tak offside nebyl. Ale opět zastavil průnik Sajsedo. Nicméně teď zdvojení Barry a Matuči faulovaný, jasný faul a to je šance pro Barryho, zaprý žlutá karta pro Ručinskýho a Barry už ukázal, že tyhle standardky kopat umí, není o čem, tohle byl strašný zákrok. Je tady střídání na straně Nitropetrovsku, pouze a jenom. A teď uvidíme, co Barry, protože Barry už několikrát ukázal, že umí kopat tady standardky, má to krásně. Bude to bez přihrávky. Barry! Gól! Yes! Nádherně kopnuté, Barry to opravdu umí! Z té standardky v předchozích zápasech byla nakonec tyč, ale vyrovnání po porážce a teď je z toho krásný přímý gól.
Chrudím otáčí na 2-1 po krásné standardce Barryho. Podívejte se na to, jak tam zaplula a zaplula. Nádherně kopnuté. Paráda. Teď je naše skóre jako za celou základní skupinu. 2-1. No, do konce zápasu zbývá nějakých 5 minutek. Víceméně se nic neděje. Proběhla nějaká střídání, konkrétně dvě. Na obou stranách vlastně. Tady právě vidíte Angula, který přišel ve hře i Červ. Ale Dněpropetrovsk si hodně nahrává. Ale nedostává se přes tu naši obranou vazbu. My jsme to trošku stáhli, mi přijde. Hrajeme teď trošku víc na klid a na jistotu, což je asi v pořádku. Tohle byla ale chyba. Ale vlastně se za celou tu dobu vůbec nic nestalo. Je to litý boj. O každý metr prostoru, teď se to tady trošku otevřelo. V úplném závěru, to nevidím rád nikdy. Tohle už byla asi poslední akce Ukrajinců. Sajsedo. Tohle udělal velmi špatně, že tam je Werner a tady bude ještě Barry a je tu konec! Je tu konec utkání, které mělo velmi špatný začátek, ale pak jsme dvěma góly díky krásné standardce Barryho otočili. Vyhráli jsme domácí zápas v Hradci Králové 2-1, což je super. A na Ukrajinu tedy odjíždíme s jednogolovým náskokem. Tam bude tady ještě stále o co bojovat a překvapivě trošku jsme vyhráli, musím říct. Chrudim tedy přijíždí na Ukrajinu. Předpokládám teda, že asi jde přímo na Ukrajinu, ale že bude mít asi někde Ukrajina azyl, i když kdo ví, jak to v roce 2028 na Ukrajině vypadá. To je asi nepodstatný, tady tím se nechci při hraní absolutně zatěžovat těmito problémy světa. Vedeme tady v tom zápase 2-1 a už do toho zápasu jsme nastoupili s prohozenou dvojicí opět. Schválně jsem to prohodil znovu. Kdy Umar hraje nalevo, Psychista napravo. Vypadá to opět na aktivní úvod ze strany Ukrajinců, ale Werner si to polídá. Máme změnu a to, že dneska nehraje Giga, ale Šašinka. Chci, aby si Šašinka oťukal taky těžký zápas. Tohle je výborný pas. Není to offside, Přichystal, to není offside, Přichystal! Gorino zvládnu zblokovat, ale Přichystal ještě má balón, ano, Gajdoš. Gól! Yes! Je to tam! Gajdoš otevírá skóre v 7. minutě a Chrudim vede 3-1. Nejlepší, co jsme mohli udělat, aktivní úvod, získat si dvoubrankové vedení a teď už hrát s mnohem větším klidem. Už ta první hlavka na Psychista byla fantastická. Tady jsem se bál, že to Gajdošovi opět jenom zblokuje, ale Gajdoš to trefil fantasticky. Přátelé, Chrudim vede o 2 branky a je krůček od postupu do 8. finále konferenční ligy. Ale pozor, Berger fantasticky! Tak tohle byla vlastně krom té branky. Podle mě snad taková jediná větší šance ukrajinského celku za ten dvoj zápas. Jinak oni si vlastně dál nic moc velkého jako nepřipravili. Dali ten rychlý gól a v momentě, kdy jako se snaží utočit do naší skonsolidované obrany, tak s ním jako dost zásadně bojujou. A úplně se jim to nedaří. Vidíte, krásná práce. Přichystal... Ano, můžeme hrát, Přichystal, pojď, máš tu rychlost, máš, kámo, běž. Ty jsi jeden z nejrychlejších hráčů České ligy, tak makej. Dobře. Tahej. Zasekni a pod sebe. Škoda. Měl zaseknout předtím, protože Sajsero tam ty přidávky blokuje. Takže můžeme se hrát s klidem, ale ne úplně bohorovně. Protože jeden gól a Ukrajinci budou na dostřel. Skvěle, Amatuči, škoda, že to nezískal. Hraje výborně, ale mladíček. Chytnul se fantasticky. Takže je potřeba si uvědomit vážnost situace a to, že ten jeden gól to může rozhodit, ale jsem strašně rád, že se dokážeme prosazovat zase. Přece nám je prostě rozdíl mezi tím playoffovým mechanismem a tím skupinovým mechanismem. No a tady to vypadá solidně. Přichystal Dario. Dary by tam Přichystal pomáhá mnohem víc, než... Krušinsky!
mohl to zkusit. Umaro, Krušinsky, Gajdoš. Už bylo vidět, že o to přijde, ale ještě se k balonu vrátil. Dario na straně dostává taky balón. Čekáme na nějaký jistý prostor, ale ten nepřichází. Dobře, Barry, skvěle, přichystal. Mohl zkusit vystřelit, mohl být to bydroch. Trošku to trvalo a už tam byl jeden z hráčů Dnipra. Ale ideální stav, výborně Dario. Hrajeme na balónu, útočíme, bavíme se tím fotbalem, nebráníme se nějak urputně, není to ani potřeba. Prostě hrajeme tak, jak máme hrát, takhle se mi to líbí. Něco se v tom týmu teď zlomilo. Řekl bych tam tím zápasem s Olympiakosem. Ten zápas nám vyšel a od té doby to už vypadá mnohem líp. Já nejsem totiž zastáncem takového toho furt něco měnit a prostě ať se hraje tak, jak se tomu věřilo. No teď to je šance, Barry! Gól! Dámy a pánové, Barry dává další gól! Chrudim vede 2-0, celkově 4-1. Tak to je fantazie! Tohle už nám Nitropetrovsk pravděpodobně nemůže vzít. Neskutečná přidávka, skvělý náběh. Krásný lob. A já můžu asi jako s úsměvem říct, že Chrudim nejspíš postoupí dál. Ano, čeká se ještě dlouhá část zápasu, stát se může cokoliv. Ale rozjet to je fantasticky. No chtěl jsem tedy říct, že nejsem zastánce toho, to nějak extra furt mění, když se chluku nedaří, nebo když se něco nedaří. Viděli jste sami, že nějaké aspoň personální změny probíhaly. Ale říkám, tím zápasem s Olympiakosem, jako by se to zlomilo všechno. I v lize nás to celkem nakoplo. Další dobrá přidávka do prostoru Bueno. Mimochodem to byl faul, ale Bueno může pádit dál, máme výhodu. V náběhu několik hráčů i na vápně. Tady je Barry. To jeho držení míče je výborné. Ta jeho hra, on udrží balon. Amatuči, Bueno, tady vidíte tu lehkost prostě, když vedete o tři branky, tak už se vám hraje krásně, Bueno, se štěstím nakonec na Amatučiho. Umaro vypálí sám, no konečně se taky odhodlal, Juručoko vychytal. Ale je tu konec prvního poločasu a před poslední 45 minutovkou máme náskok tří branek. Pánové, velká paráda. Gajdoš teď fauloval, ale rozhodně to nechává úplně bez karty. To jsem rád, protože to vypadalo, že to půjde za žlutou. Gajdoš to tam vzal dost z gruntu. Měla by žlutá karta. Musíme to sportovně uznat, ještě standardka teda. Hlavně nepřipustit absolutně žádné komplikace, prostě nedostat zbytečnou branku. Od toho tam je Berger a funguje fantasticky letošní sezóně Evropské konferenční ligy. Vemte si, že Berger vlastně zatím dostal pohopové 2 góly za 8 zápasů. To je jako velká paráda. 6 čistých kont v 8 zápasech. A vysloužil si to, měl spoustu zákroků. Spoustu těžkých zákroků. Jdeme dopředu, ale my Umaro. Bueno, ano, tady to prozadní stranu funguje. Bueno v náběhu. Dací Umarovi, Amatuči, Barry. Tam byl Gajdoš volnější. Dostal se zpátky balonu, Gajdoš taky hraje velmi dobře. Krásně sám! Přichystal Lacru a mu to zastavil. Další pěkná akce, Chrudimi. Amatuči rozběhnutý. Krásná přidávka na Barryho! Jurčukita. Ale opět velice jednoduchá. Pěkná akce, střídání, ale vypadá to, že jednostranně, ne, tak i my. Jdete právě Amatuči opět za červa a až moc často ho střídá. Myslím si, že by ho mohl nějaký zápas nechat taky dohrát Holoubek. Kudák se snaží a půjde střídaný a hraje dobře. Přichystal jsem tam napřímo, no Šašínka, dobře. Já říkám furt, že přímý rohy jsou lepší než tady ty ťukance. A Šašínka nebyl vůbec ve špatný pozici, byl tam úplně sám. No, já si myslím, že s tím náskokem, který máme, tak čas dát šanci dalším, takže byli jsme domluveni s Holoubkem, že prostě pokud nějakým způsobem to bude rozhodnuté, což za mě je, tak tam pošle opravdu hráče, kteří tady nehrají, takže přišel Ibrekin, přišel Cox, přišel Angulo,
prostě, aby si taky ošahali evropský poháry pořádně, zahráli si. Iber Kevin se hodně zařadil o to, že vůbec dneska můžeme být. Přichystal, bohužel nedošel dál. Takže ať si i tyto hráči zaslouží své minuty, užijí si a nezbyly hlavně nějaké zkušenosti, protože to jsou minuty, které jen tak nezbírat už nikdy nemusíte. Ale pozor na zbytečné komplikace. Výborně, výborně, tam je přichystal. Škoda. Iberkin propustil soupeře a byla z toho obrovská šance. A Berger si to čisté konto opět musí zasloužit. Byl to druhý nebo třetí zákrok, vlastně třetí zákrok v zápase. Opět velmi těžký. Tam je vidět, že Iberkin není rozehraný. A nevyhodnotil tu situaci úplně ideálně. Šašinka tady sbírá taky cenné minuty do dalších sezon. To může být náš to první číslo jedno do budoucna. A jsem rád, že se nám daří prostě implementovat naše hráče z akademie postupně do prvního týmu. A jakože další přicházejí, další budou. Ta akademie se nám daří dělat opravdu dobře. Angulo napřichystala. Přichystala taky hráč z akademie, dneska kapitán týmu. Cox získala balon. Krušinský. Červ. Uriča. Pálí z dálky! A prověří Jurčuka. Cox tady bohužel taky získal takovou nešťastnou roli, on je opravdu stále jenom útočník číslo 2, ať tady kdokoliv, tak on je furt dvojka. Ale zvládá to tak nějak dobře. Ani o přestupy nežádá, vypadá to, že vlastně s tím tak nějak jako smířený. A je součástí té naší mise Uriča velmi špatně. Uriča taky není rozehraný a tohle bylo úplně zbytečné. To jsou ty, pardon, dojebaný rohy nakrátko prostě. Když to nemíte dělat, pořádně to nedělejte. No a teď bacha, tady je Ledněv. Tam je to nebezpečné a je to gol. Zbytečně z našeho rohu branka, úplně zbytečná, vůbec nemusela být. Je to 2-1, myslím si, že čas už jako Dnipro nemá na další dva góly. Ale je to zbytečná věc. Z našeho rohu Uriča úplně nesmyslně ztratí balón. Prostě tohle byla absolutně zbytečná branka. Vůbec nemusela být, mohli jsme v kilu zahrát roh, mít tlak, místo toho dostáváme gól. A není to poprvé, co nám tohle to stalo. To už po několikáté. Já jsem jako velmi rád, že jsme v pozici, že nás nemusí úplně trápit, že jsme dostali gól. Zase zbytečná chyba, tentokrát Coxe, to jsou zbytečné ztráty balonu, prostě úplně zbytečné. Ale jsem rád, že jsme opravdu v pozici, že nás nemusí mrzet, že dostaneme gól. Což se základní skupině teda říct nedalo. Tam každý gól znamenal prostě 3 body. No, pojďme to v klidu ubránit, pojďme nedostat další, to už by bylo opravdu zbytečné trápení se a zbytečné dramatizace do závěru utkání. Pozor na to, zblokovaná rána, 6. boje roh, 90. minuta, no ještě není hotovo. 2 góly. Ještě není hotovo, Dnipro to zkouší, střídá, myslím, že už užili podle mě teď poslední možnost střídání a oni budou hrát roh, nemá na dlouho. Je tam i brankář ve vápně, ale Uriča to odhlavičkoval dobře. Dnipro otáčí, nastavené 2 minuty, ale tohle už bychom měli zvládnout. Ještě Dobšinský. Centr do vápna a tam je přichystal. Tady je ještě Angulo. Přichystal, u kterého ten balon skončí. Chrudím vyřazuje Dnipropetrovsk po dvojzápase 2-1, 2-1. V celkovém skóre 4-2. A Chrudím. Přátelé, zatím v Evropské konferenční lize 8. zápas. 8x neporažena. 8x neporažena a postupujeme do 8. finále Evropské konferenční ligy. Děkujeme. No a taky je potřeba zmínit, že Chrudim je poslední český celek, který v evropských pohárech figuruje. Protože Plzeň, která sem padla z Evropské ligy, tak dostala od Atlanty 5 branek v těch 2 zápasech. A vypadává tady v součtu 5-1. No a teď už teda jsou varianty soupeřů různé, jsou tady samozřejmě první celky skupin, to znamená, můžeme hrát s Lorientem, můžeme hrát s Anderlechtem, který vyřadil Spartu, s Trabzonsporem, s Fenerbahce, s Austrií Vídeň, s Brembi znova, s Midtjyllandem, s Harz, s Atalantou Bergamo, s Fiorentinou, s Láciem, s Realem Betis, s Celticem, s West Hamem nebo s Antwerpem, takže tady už jsou opravdu zajímaví soupeři. To je tým, který vyhrál svoji základní skupinu.
Z 12 body skupinu se Sarajevem, Feyenoordem a Dynamem Záhřeb. To nezní úplně světoborně. Jako rozhodně tady byly těžší varianty, to si nebudeme lhát. Ale nic nahoru, dokud nemáš kompletní údaje. Lorient je ve francouzský Ligue 1 až 12. Což teda jako není vůbec dobrý. Jako já nechci nic říkat, ale to je za mě jako hrataný soupeř. No a teď je zase potřeba se přeorientovat na MOL Cup. Ani nevím, dobrý naším soupeřem, je tady spousta týmů, kteří jsou rozhodně jako akceptoval. To je tady třeba Kroměříž, je tady... Dynamo Budějovice, já nevím, s kým budeme hrát. Ty vole, ze Slávii, to je poslední zápas, který potřebujeme zvládnout, abychom byli v semifinále. A nás čeká Slávie. Jinak Kroměříž už mají jisté semifinále, Budějovice mají jisté semifinále. Takže Slávie jako reálně totálně nejsilnější tým, který jsme mohli dostat. No ale zde to odsimulujeme, protože nemáme úplně čas teď ten zápas už hrát. Takže si zápas ze Slávie odsimulujeme, budeme doufat, že to zvládneme přes simulaci, že po sobě dostaneme, protože jako podle mě, pokud porazíme Slávii, tak obhajíme MOL Cup regulárně. No, ale my jsme Slávii neporazili. My jsme prohráli 1-0. A to až ve 112. minutě. Golem Oscara, bylo to bezbrankové, bylo to vyrovnané, vidět, že ty týmy jsou na podobné úrovni, ale bohužel Slávie prostě má asi víc sil tím, že nehraje evropské poháry. My tak tím pádem v MOL Cupu končíme ve čtvrtfinále, což znamená nesplnění toho cíle Arrivy. Vidíte náš budget aktuální, i když jsme měli ten cíl jednodušší, měli jsme tam semifinále, ne vyhrát MOL Cup, tak i přesto jsme to nezvládli, ale to čistě díky smůle losu, to se tady řeší velmi často. Říkám, vítěz tady toho dvojzápasu podle mě vyhraje MOL Cup, takže MOL Cup neobhájíme, to už je teď jasné. Jsem tím pádem i rád, že jsme si nechali rezervu v těch financích, protože teď jsme na těch kýžených 40 milionech, který jsme potřebovali jako udržet. A bohužel tady letos MOL Cupu končíme. To je škoda, bychom ho vyhráli. Protože opravdu jako semifinalisti Kroměříž, Budějovice, Zlín by byla pohodička. No, nedá se nic dát, tak to je. No, momentálně je tady odehráno 23 kolové Fortunalize, to znamená, zbývá už pohopových 7 zápasů do konce základní části. My máme za cíl bojovat o titul, což jako za mě se teďko neplní, protože sice jsme třetí, což je jako pěkné, relativně. Je před náma teda, jsou před námi Pražská S, ale ztráta na Spartu 7 bodů by se ještě dalo akceptovat. Ale 9 bodů na Slávii je fakt hodně, to rozhodně není boj o titul, to je prostě ztráta 9 bodů. Slávii jako jede dost dominantním způsobem. Na druhou stranu nás těch končíkají trošku lehčí zápasy, my totiž máme ještě nalosovaný Liberec, 6. Boleslav, která je 11. Pak tam máme 10. Olomouc, 9. Hradec, 7. Zlín, pak tam je teda Baník, 4. Na závěr Slovácko. My jako ve svým podstatě tady máme ty týmy prostě elitu už máme odhranou, prostě už nemáme nikoho z té špičky, kromě Baníku. Baník je jediný, se kterým ještě tam budeme hrát. Takže teoreticky by ty týmy si mohly podělat trošku body mezi sebou a nás by to jako v závěru sezóny mohlo trošku vyšvihnout před nastavbou. A hlavně nás čeká nastavba. Tam může změnit úplně všechno. Takže zatím ještě času dost. Vlastně nás čeká reálně ještě 12 zápasů, včetně nastavby, takže v osudí ještě jako 36 bodů, takže není jako nad čím plakat. No a tady se pro dnešek rozloučíme, ono to bylo určitě zase dlouhý, vzhledem k tomu, že hrajeme těch zápasů teď fakt spousta. Délka tady té sezony bude přímě uměrná tomu, jak budeme v konferenční lize, protože pak už to prostě utneme, v momentě, kdy vypadneme z konferenční ligy. Příští nás teda čeká Lorient, MOL Cup je teda pro nás bohužel uzavřený. A čeká nás tady ještě vyvrcholení Fortuna ligy. Přátelé, děkuju, pokud jste se dodívali až sem, děkuju, pokud podporujete Chrudim i mě. Těšte se na další díl, protože nás čeká další kolo playoff, které jsem nečekal, že budeme hrát. Takže pokud se vám tato videa líbí, nezapomeňte na like, taky na odběr mého kanálu, ať můžu našich sladů, bylo to strašně moc rád. Pokud byste chtěli zvolit formu finanční podpory, zvažte koupi permanentky nebo nějakého super díku pod videem. A hlavně se mějte skvěle, užívejte si tyto videa. A těšte se na další díl. Hezký den, mějte se fajn, ahoj.